Tak dobrý den, vážení přátelé. Já se omlouvám, ještě tady drobná technická úprava, aby nám tady nezněl zvuk v ozvěně. Takže, dobrý den, vážení přátelé, já vás všechny vítám u dnešního webináře. Vy víte, že dnešní webinář je o tom, že zhlédnete prezentaci pro nové investory, případně si oživíte znalosti, pokud vy budete chtít prezentovat novým investorům, pokud budete chtít myšlenku Skyway šířit dál, pokud o tom budete chtít mluvit kolem sebe, pokud budete chtít zvát další nové investory do své společnosti nebo do své skupiny společností, protože každý z nás je spolumajitel společnosti Skyward Community. Takže ještě jednou všechny vítám. Vítám vás, kteří se díváte online, vítám i vás, kteří se díváte na záznam. Co dneska vidíte? Tak samozřejmě základní prezentaci, o které jsem mluvil. Ta základní prezentace je o tom, že my chceme a usilujeme o to, aby byla jednota v celé České republice. A vychází, základní prezentace vychází z letáčku, to znamená, ten materiál můžete mít každý u sebe. Víte, že na konferenci byly letáčky k dispozici. Bylo to už letáčky, sada letáčku byla i součást dárků, které jste dostali na konferenci. A samozřejmě dá se objednávat kdykoliv, samozřejmě u mě, jakékoliv množství. Takže si opište, prosím, opište si moje spojení na mě, můj telefon, můj e-mail, Facebook a tak dále, stránky facebookové a www stránky. Všechny ty komunikační kanály samozřejmě fungují a můžete se na mě obracet přes tyto kanály se svými žádostmi a se svými dotazy. Takže pojďme na to. Jsou prázdniny, krásné počasí venku, teplíčko, tak nechci úplně zdržovat. Víte, že na konferenci, nebo víte, nevíte, kdo jste se nedíval na minulý webinář, tam jsem to zhruba popsal, co se dělo na konferenci, jaké to bylo, o čem to bylo. Já možná tady ještě připomenu zhruba program, takže vystupoval tam poslanec parlamentu České republiky, pan doktor Pavel Plzák. Samozřejmě mluvil o Skyway, mluvil o tom, co plánujeme tady v České republice. Dále tam vystoupil František Solár, vystoupil tam, ten tam měl příspěvek samozřejmě velmi rozsáhlý, o novinkách, o tom, co se děje ve Vietnamu, o své návštěvě v Marina Gorce, respektive v Minsku a v Marina Gorce, o své návštěvě a setkání s panem Anatolem Junickým. No a další vystoupení samozřejmě Jana Trčková tam měla právě tuhletu základní prezentaci z letáčku. Já jsem tam měl dvě prezentace. Když tak možná se pokusím po částech zopakovat příště přes příště, protože to byla velmi zajímavá prezentace, aspoň podle ohlasu, které jsem dostal. Musím říct, že opravdu jsem byl i dojatý, protože tolik děkovaček jsem nedostal nikdy. Opravdu nikdy. Tam na místě všichni jste za mnou chodili i za Janou Trčkovou. Pak jsem dostal SMSky, dostal jsem prostě různé zprávy, i telefonáty. Ještě dneska jsem dostal telefonát pochvalný. Takže ze Slovenska. Takže od jedné účastnice, která se tam probojovala i skrz ty zákazy covidové.
Takže opravdu vydařená konference, tak jsem moc rád, že se povedla, že se vám líbila. No, takže jste si zatím obsali, pojďme na to. Já si trošku se budu hlídat čas, ano. Pojďme na to. Takže letáček, jak jsem říkal, v kterém je všechno. Takhle vypadá z jedné strany, z druhé strany. Pojďme si rozebrat jednotlivé obrázky, to znamená struna technologie. Pokud chceme někomu prezentovat naše technologie, tak naše technologie se jmenuje struná technologie, skládá se ze strun. Za chvilku je popíšu. A je to technologie na druhé úrovni. Takže nadzemní technologie, inovativní technologie, vysokorychlostní technologie, to znamená až 500 až 600 km v hodině, bezpečná, efektivní, snadno integrovatelná. Já jsem ještě chtěl říct, že tady o tom letáčku já mám prezentace hodinové a víc, anebo taky 10-minutové. Samozřejmě, že v dnešní době v tom fofru je nejžádanější 10-minutová prezentace, tak jak měla Jana v Brně na konferenci. Takže já se pokusím udělat něco mezi, něco spíš kratšího dneska. A je to takový návod, je to hlavně pro nové investory, jak jsem říkal, je to takový návod pro vás, pro všechny, jak prezentovat Skyway podle letáčku. Takže tady vidíte tu techniku, to je právě ten strunný systém, vidíte tady jsou předepěté struny, ty struny se předepínají až na 180 až na 400 tun, 180 tun až 400 tun, podle zatížení, podle toho, jak těžká prostě to je doprava. Víte, že naše nejtěžší doprava zatím, která se v Šarže instaluje v současné době nebo dokončuje, tak má nosnost 55 tun celkem, takže tam opravdu to předepětí je vysoké. No, takže to celé, ty struny jsou zalité ve speciální betonové směsi, nahoře je hlava kolejnice, jak vidíte, a jsou tady i komunikační kanály, to znamená, tam prostě v podstatě je všechno, co je potřeba. Víte, že my nemáme nic v zemi, nemáme inženýrské sítě, všechno je v kolejích. Takže tady vidíte potom motorové kolo, které je z boku chráněno proti vykolení. A samozřejmě, že to má rekuperační účinky. No a celý ten systém je vyživován, nebo respektive zásoben energií ze slunce a z větru. Tady vidíte ještě tři různé druhy tratí, takže začneme od té těžké a vysokorychlostní tratě s příhradovými nosníky. Pak je polotěžká trať, tam jsou ty sloupy od sebe vzdálené podle potřeby, ale nejčastěji 28 metrů. A teďka jsem musel chvilku přemýšlet, protože dlouho už jsem tohle neprezentoval, tuhle vzdálenost. No a potom je vysutá dráha, kde například v Marienogorce je rozpětí mezi sloupy 200, 400 a 200 metrů, takže tam je 400 metrová vzdálenost mezi podpěrami. No a pojďme dál. Takže investice do základní technologie. My všichni, kteří máme zainvestováno, tak jsme spolumajiteli nejenom společnosti, nejenom technologie, ale jak vidíte i nemovitosti. Ta kancelářská budova, to je naše nemovitost a všechny ty výrobní haly, kde probíhá výroba a kde je ten výrobní potenciál, tak to je samozřejmě taky naše, to je součást našeho majetku. No, tady vidíte zkušební polygon Marina Gorce, vidíte tady několik snímků, vidíte, že tady je současné době 6 tratí, 7. se staví, a nebo respektive, ano, 6. 7. se staví, tak takhle. Ano, dobře jsem to řekl, 6. a 6. vidíte tady s těmi oblouky, ona by měla být už dokončena, tady to je starší snímek a 7. se staví tady
mezi tou vysotou tratí a ovocným sadem. No a další trať, ta se bude odvíjet, to je ta vysokorychlostní trať, ta bude mimo areál a ta bude někde tady, jestli vidíte, jak ukazuje můj kurzor. Ta bude 25 km dlouhá. Pojďme dál. Takže to byla Marina Gorka, to bylo Minsk a Bělorusko. A teď se přeneseme do Emirátů, Spojených arabských emirátů, do Dubaje, ale hlavně Šarže. Tohle, co vidíte, tak to se bude v Šarži. V Šarže dneska tam máme hotovou trať, 400 metrovou trať, osobní i nákladní, protože naše tratě jsou vždy univerzální, takže i tahle ta 400 metrová trať už převáží kontejnery, ale hlavně přepravuje osoby, opravdu doslova osoby, takže se těšíme, až se v tom svezeme na Ecofestu, budu o tom za chvilku mluvit, a nebo respektive na prezentaci naší technologie před Expem 2020. No a další tratě, které se tady staví, jsou 2,5 km těžké nákladní i osobní tratě. A jedna z nich by měla být dokončena také k začátku Expo 2020. Tady ten dům, co vidíte, tak to je ekodům, ten už je taky dokončen a je funkční. To je v podstatě přijímací kancelář a kancelář pro prezentaci naší technologie. Zde se budou podepisovat vlastně smlouvy, objednávky a tak dále, tak dále. Takže co tam máme dál? Tady vidíte modelovou řadu. Vidíte, že máme 11 dopravních modulů. Další dva přibudou v brzké době. Já je tady nebudu jmenovat, můžete si je přečíst, můžete si to přečíst, víte, o co jde. Jsou to osobní i nákladní. Je tady i Unitrans, to znamená dopravník. Takový ten, řekněme, nejvýhledávanější dopravní modul v současné době je právě Unicont. Ten vidíte tady dole, 120 km hodině, 32 tun a celkem teda i s nákladem, i s Unicontem, myslím, s tím dopravním modulem se dostaneme na 55 tun, jak jsem říkal. No a Unibus dvousekční, jednosekční, Unicar trojsekční, jednosekční a tak dále, Unibike, Uniwind. Další vozidlo super lehké, tady ještě nemáme, ale o tom někdy třeba příště. Takže to, co nás dělá prodejně schopnými, to znamená, co nám ulehčuje vstup na dopravní trh, tak to jsou právě hlavně investiční náklady, ne hlavně, to jsem nechtěl říct, prostě investiční náklady, vidíte ve srovnání s ostatními druhy dopravy, kde jsme my v investičních nákladech, já bych tady chtěl říct třeba nějaké čísla, 3 až 5 milionů dolarů na 1 km ve středním pásmu, 10 milionů dolarů na 1 km v těch pásmech, jako je Dubaj, Spojené arabské emiráty a tak dále, kde prostě jsou velmi těžké podmínky, písek a tak dále, a tak dále. Vlhkost a podobně, sůl a další a další a samozřejmě dražší dodavatelé a další a další důvody. Tam nám to prostě zdražují. Takže provozní náklady, tady bych chtěl říct, že my jsme ve srovnání třeba s automobilovou dopravou, s osobním automobilem, 24krát levnější. Znečištění životního prostředí, to je kapitola sama pro sebe, tady by se dalo mluvit hodinu. Opravdu jsme jediná technologie na planetě, která nemá analog, nemá konkurenci, která dokáže s téměř nulovým znečištěním životního prostředí, s téměř nulovou ekologickou stopou
postavit jakoukoliv dopravní cestu, postavit a provozovat jakoukoliv dopravní cestu. Dopravní nehodovost, my jsme víceméně beznehodový systém, je tady trošku ten obdélník, má tady nějaký rozměr, ale víte co, ty nehody, například na posledním Ecofestu pan Janický nechal simulovat jednu, řekněme v úzovkách, dopravní nehodu, ale on to nebyla dopravní nehoda, prostě to byla porucha a ten vůz se zastavil a on si sám přivolal další vůz, na další dopravní modul, který ho v úplně autonomním systému prostě odtáhl z té dopravní cesty do depa. Takže i to může se zdát jako dopravní nehoda. A i to se může stát, prostě porucha, která omezí provoz na našich dopravních cestách. Ale v každém případě my se nemůžeme s ničím srazit. My jsme máme autonomní systém, to znamená, který je 6 až 7 krát jištěný různými systémy, který v podstatě nemůže, kde v podstatě nemůže dojít k dopravní nehodě. Tak a co dál? Já se tady snažím trošku být rychlejší, abych vás nezdržoval opravdu v těch prázdninách, ale a taky jsem slíbil, že to bude kratší, takže se omlouvám, že hodně věcí jakoby třeba neřeknu. Náklady na přepravu, doba přepravy, tady vidíte krásný graf, tak samozřejmě vyhrávají letadla, pokud jde o rychlost přepravy, ale jsou tam zase obrovsky vysoké náklady na přepravu. No ale my jsme, jak vidíte, ten poměr náklady a doba přepravy, máme prostě ideální poměr. Takže myslím si, že bych tady mohl mluvit i o letadlech, kde my velmi často konkurujeme i letadlům, hlavně na ty krátké vzdálenosti, ale nechme to třeba, jak jsem říkal, na jindy. Spotřeba energie, o tom jsem mluvil, přepravní kapacita. My dokážeme přepravit 1 milion cestujících denně a více. Takže to, co dneska představuje metro s opravdu nejvyšší přepravní kapacitou, tak my překonáváme. Tady vidíte spotřebu energie na jednu osobu v přepočtu. Takže 0,12 litru, pokud bychom tu naši energii, kterou potřebujeme, přepočítali na kapalné palivo, to znamená benzín nebo naftu, tak spotřebujeme 0,12 litru na osobu na 100 km při 100 km rychlosti. Pokud bychom mluvili o vysokorychlostním systému, tak je to 0,93 litru na osobu. To jsou úžasné, úžasné čísla. Pojďme dál, to velmi zásadní jsou certifikace. První certifikace jsme dostali 22. prosince v roce 2018, to znamená, že od té doby v podstatě jsme připraveni na dopravní trh, ale doplňujeme k tomu další vozidla a další certifikace, jak jsem se zmínil před chvilkou, když jste viděli řadu našich vozidel. No a tady vidíte, kde všude je o naší technologii zájem, kde všude se jedná o realizaci naší technologie. Takže to hovoří samo za sebe. V dnešní době víte, že vstupujeme na trh, takže tohleto všechny, ty všechny body, ty všechny zelené kolečka se tam prostě promítnou do té implementace na celosvětový dopravní trh. Už nebo promítli už s předstihem. Dneska v podstatě, jak pan Janický se vyjádřil osobně, my vybíráme, v současné době vybíráme ty nejlukrativnější projekty, protože my ještě nejsme zatím schopni masové výroby. Takže teď se jedná o první tratě, o první komerční tratě, kde se vše předvede světu, představí světu a potom teprve půjdeme do masové výroby. No, budoucnost začíná nyní, to je jeden z posledních obrázků na naší skládačce.
Tady vidíte kolem dopravních cest, našich dopravních cest, že budou vznikat liniová města, kde se všechno odvíjí bez spalovacích motorů, bez aut, bez pneumatik, bez asfaltu, kde si hrají děti na trávě a v podstatě vše je založeno na pěší dostupnosti, to znamená, nevím, za 5-10 minut dojdete k nejbližší stanici a tady od té stanice pak realizujete, co potřebujete, buď to tady nakoupíte, nebo jedete dál, nebo jedete do práce. Ten akční rádius do 30 minut je 250 km, takže si můžete realizovat cokoliv, výlety, každodenní cestu do zaměstnání, v podstatě do velkých vzdáleností. A ještě se vrátím, to hlavní jsem neřekl, a žijete v čistém prostředí, bez smogu, bez asfaltu, v přírodě. No, ještě k tomu řeknu jednu poslední větu o tyhle domy a o tenhle systém bydlení je obrovský, obrovský zájem. A víte, že už i ve Spojených arabských emirátech se mluví o tom, že nebo na Středním východě se mluví o tom, já tady asi nemůžu tak úplně říkat, kde přesně v tuhle chvíli se už projektuje město dlouhé 170 km, v podstatě kde to bude vypadat tak, jak jsem teďka popsal. Pojďme dál. Víte co, já si musím dát pozor, abych se u každého obrázku prostě rozpovídal a mluvil bych velmi dlouho, tak mě prosím, omluvte. Poslední obrázek je o tom, že máme celkem 15 etap. My jsme dneska ve 14. etapě. Ta 14. etapa v podstatě končí a čeká nás poslední etapa. V podstatě poslední etapa už je o tom, že v poslední etapě se bude realizovat vysokorychlostní doprava. Nicméně my už máme hotovou osobní dopravu, městskou, meziměstskou a nákladní dopravu. Takže v podstatě ta vysokorychlostní doprava, to je taková třešnička na dortu a není tak úplně potřeba na to čekat až do konce 15. etapy, protože kapitalizace začíná už, řekněme, dnes nebo v letošním roce. No a tady, pokud ten letáček někomu darujete, tak je potřeba si tady napsat svoje nacionále. K tomu je vždycky potřeba mít investiční balíčky, protože pokud se to investorovi bude líbit někomu z vašich známých, tak je potřeba mu říct, jakým způsobem lze se zúčastnit. Takže tady jste viděli student, dítě, ty nejmenší investiční balíčky, pak je Inotrans, rychlý start. Tady ještě seznam dalších balíčků, start, senior, stabilní. To znamená, pokud budu mluvit o měsíčních splátkách na 5 měsíců, víte, že ty splátky byly zkráceny z 10 měsíců na 5 měsíců, protože jsme ve finále. Takže můžete si splácet balíček start, to je ten nejmenší balíček, $50 měsíčně, nebo senior $100 měsíčně, nebo stabilní $200 měsíčně a tak dále, business $400 měsíčně a tak dále, a tak dále. Tady vidíte pohled na hodinky, ano. Tady vidíte balíček Inotrans, to jsou investice od $1000, takže si můžete zainvestovat v rámci Inotransu $1000, $2000, $3000, $4000, $5000 a víc. Jo, tady jsem dal takový příklad při investici $5000. Nakoupíte, to představuje zhruba 115 000 korun, nakoupíte 196 000 akcí. Při diskontech, které tady vidíte, to je ta sleva, to jsou diskonty, a nominální hodnota, kterou nakoupíte, je 108 000 amerických dolarů, respektive 2,5 milionu korun, českých korun. No, což představuje roční dividendu
pokud budeme uvažovat o, pojďme přeskočit až tady sem, pokud budeme uvažovat o 4% dividendě, tak řekněme 270 tisíc korun ročně, což je měsíčně nějakých 22 tisíc korun. Takže to je taková představa, to je takový příklad, prosím, to neberte, neberte jako brnou minci, to být nemusí, ta dividenda může být 5%, 2%, 3%, záleží na, na tom, jak se povede rok, ale prostě takovýhle výhled tady máme, pokud samozřejmě bude hodnota, řekněme za 5 let, tak jak se vyjádřil pan Anatol Junický, pokud bude dola, hodnota našeho podílu větší než 1 dolar. No a pojďme tedy dál. Takže tady máme nějakou, nějakou zmínku o dodavatelích. To je, tady se jedná o firmu SAP. Pojďme to přeskočit, pojďme se jenom, jenom rychle, velmi rychle vyjmenovat současné, současné projekty, které se v současné době řeší. Tady víte, že díky covidu byl řekněme, značný odklad, ale dneska už na tuhle trať probíhá, na tuhle 15-kilometrovou městskou trať, probíhá výběrové řízení na dodavatele, takže se velmi brzy dočkáme. Ale vy to znáte, má, ta trať má 21 stanic a očekává na přepravní kapacitu 8400 cestujících za hodinu. Další komerční projekt, zatím je to z Šarže do Fudžajry, ale bude to samozřejmě potom pokračovat až do Dubaje, kde má být největší kontejnerové překladiště na planetě. Je to vlastně spojení mezi Perským zálivem a Ománským zálivem. Umíte si sami představit, kolik zboží se tam prostě proveze. Jak velmi významná to je cesta. Další komerční projekt, a já už to budu brát velmi rychle, tady naše společnost představila po nehodě, která se stala na Suezském průplavu. Víte, že tam dojela, najela loď na mělčinu, že ztráty činily 9,6 milionů dolarů. To jsou ale denní ztráty a že to bylo zablokované od 23. března do 29. března, že celý svět hledá alternativu k Suezskému průplavu. Protože to je velmi, velmi frekventovaná cesta a je na tom závislá 12% obchodních operací, světových obchodních operací a 30% veškeré kontejnerové dopravy provede Suezským průplavem, takže, takže tady je potřeba prostě najít, najít alternativu. No a my jsme navrhli, naše dopravní cesta by byla nejenom 5x levnější, ale samozřejmě rychlejší, jenom pokud bychom mluvili o vykládce a nakládce, tak ta by trvala 65 sekund, jo, pokud byste to nakládala zase na loď, takže tam prostě není žádný problém a cesta by se zkrátila ze 14 hodin na 2 hodiny. No, pojďme dál. Takže teď už bych chtěl jenom zmínit se o tom, že je to něco, co, o čem se nám dlouho ani nesnilo. Prostě naše technologie dnes je denně prezentovaná v některých světových médiích. Víte, že to posílám do skupin, skoro denně posíláme nové a nové reportáže o naší technologii. Tady to jen tak rychle přejedu. Ale možná se vrátím na tu první. CNN Business, to je jedna z nejfrekventovanějších televizních stanic na planetě. Když tam se odvysílá naše reportáž, tak prostě o televize se prostě je velký tlak na představení naší technologie ze všech koutů světa.
přijíždějí delegace a zbudilo, tato vysílání zbudilo velký zájem. Nicméně další a další televizní vysílání probíhají, jak jsem říkal, skoro denně ve všech světových médiích. Tady vidíte i tisková média, vidíte, kolik jich je, kde se prostě naše technologie prezentuje. Další videoreportáže a další videoreportáže. Tady jsem to shrnul ještě na jeden nebo na dva slajdy. Ty reportáže, ty hlavní, ty nejžádanější nebo nejsledovanější. No a další, já už to tady přeskočím, protože ono takhle, když jsme ještě nedávno, to je roka půl, třeba dva roky, prostě jsme hledali, kde se napsalo o Skyway a bylo to opravdu toho tak málo, že to byly jednotlivý případy třeba za rok a to byl vlastně začátek. Jenom chci říct, že takhle to začalo, ale předtím jsme v podstatě zaznamenávali jenom negativní články o naší technologii. Takže no tady vidíte i v našem tisku, že probíhá prezentace, nebo prostě se objevují prezentace o Skyway, ale ono stačilo, pokud jste se zúčastnili konference, tak si myslím, že stačila prezentace pana Pavla Plzáka, pana doktora Pavla Plzáka o tom, co tady plánujeme v České republice, takže to by asi mohlo takhle pro dnešek stačit. K těm prezentacím v různých světových médiích ještě přidám tady jeho excelenci Dalai Lámu, kdy v podstatě on sám nám projevil svoji náklonnost, takže máme i, řekněme, duchovní podporu. No a teďka už poslední informace. Víte, že se připravujeme na Expo, takže budu teďka mluvit o cestě po Emirátech, velké cestě po Emirátech. Letošní prezentace strunných technologií se bude konat v centru Šarže 22. října. Počet účastníků je však omezen a teďka si pojďme říkat, o čem to bude. Program zahrnuje návštěvu Světové výstavy inovací Expo 2020 v Dubaji, prohlídku centra UST v Šarže, uzavřené setkání s nejprofesionálnějšími partnery Skyway SVC, Skyway Community, účast autora strunných technologií Anatolie Jineckého a mnoho dalšího. Takže ano, to tam ještě budu mít dál, takže tady už se nebudu zdržovat, pojďme dál, ono to je dost těch informací kolem toho. Takže se to skládá, ta motivace se skládá ze třech úrovní. Bronzová úroveň, tady je potřeba získat, zvýšit celkový objem osobních investic a investic získaných v první linii na 2,5 tisíce dolarů. Zvýšit je v období 1. září 2020 do 31. srpna 2021. No, ty podmínky si můžete přečíst kompletně na stránkách, takže já se moc těším na každého z vás, moc se těším i na investiční aktivity, protože to jsem vlastně přeskočil, tak to ještě zopakuju, že od 1. října 2021 budeme mít přístup k omezené investiční nabídce Expo Limited se zvýšeným diskontem. Podrobné podmínky budou k dispozici později. Takže potom přijde stříbrná úroveň. Tady už jde o cestu, o vstupenku na Expo 2020, o výlet do centra testování v Šarže a o prohlídku ekodomu s focením na stříbrné úrovni dostaneme zaplacené 3 noci v dvouluškovém pokoji se snídaní v hotelu Dubaj
a památné suvenýry a profesionální video o cestě. Zlatá úroveň, tady už je potřeba mít, pardon, já jsem se nezmínil, ta podmínka, ta první podmínka je $15 000 investice v první linii nebo vlastní investice, přičemž z toho balíku musí být ta vlastní investice minimálně $500 a v první linii mít dvě nové osoby získané od 1. června do 31. srpna 2021. Zlatá úroveň, tam jsou v podstatě podmínky totožné s tím, že se zvedá objem investic v první linii a objem vlastních investic na $20 000 a z toho osobní investice musí činit nejméně $1 000 od 1. září 2020 do 31. srpna 2021. A tady už je potřeba pozvat do první linie 4 nové osoby. No, tady se můžete zúčastnit akce Big Emirates Tour a Expo Limited, to je ta investiční akce, toho se budou moct zúčastnit všechny tři kategorie, jak zlatá, stříbrná, bronzová. Takže program, ještě program zájezdu, je tam kompenzace za letenku $500, vstupenka na expo, prohlídka centra testování, tak jak jsem říkal, ve Šarže, účast ve vystoupení generální konstruktéra Anatole Junického, návštěva ekodomu, návštěva uzavřené akce pro partnery Skyward Community, ubytování 5 nocí je u zlaté úrovně a památné suveríny speciálně vytvořená pro tento zájezd fotokniha a profesionální video. No a tak to už bude asi všechno. Čas mám dobrý, výborně. Takže ještě jsem zapomněl, že ale to bude ještě dál asi. Jo, tady ještě nadstavba nad zlatou úroveň, odměna pro top 20 účastníků. Tam jsou podmínky být ve zlaté úrovni a zařadit se mezi 20 nejlepších. Za splnění těchto podmínek se budete moct zúčastnit soukromé večeře s Anatolím Junickým. Takže co dál? Zájezdy budou organizovány ve skupinách a v určitých termínech. Stříbrná úroveň je omezená na 240 osob a zlatá úroveň je omezená na 100 osob, tuším, ale já to musím najít, teď se omlouvám. Ano, 100 osob, zlatá úroveň 100 osob, takže stříbrná 240, zlatá 100 osob. Takže to je dneska všechno. Já se moc těším na všechny z vás do Dubaje. Moc se těším na Expo, že se tam s vámi uvidím. Moc se těším samozřejmě na zájezd do Šarže nebo prostě pobyt v Šarže v našem inovačním centru. Moc se těším na to, že se uvidíme, že se tam svezeme společně. Takže mějte se moc hezky, mějte se moc krásně, ať se všechno daří. Já bych byl moc rád, kdybyste věnovali další pozornost naší technologii, kdybyste měli neustále potřebu o tom kolem sebe mluvit a prostě přivést další investory. Je to na nás, kdy skončí 15. etapa, tak jak říká pan Anatol Junický, dneska je potřeba se soustředit na financování vysokorychlostní dopravy, přičemž už mezi tím s velkou pravděpodobností budou chodit dividendy, takže taky je docela dost velká pravděpodobnost, že ta možnost vstoupit do hlavní technologie vlastní investicí brzy skončí. Takže znova opakuji, krásný večer, nebo znova popřeji krásný večer. Děkuji za to, že jste se zúčastnili, že jste tady byli a mějte se moc hezky. Naschledanou.